Tam proč jsme si zrovna museli otevřít ty vole, jako potraviny v Detroitu, vole. Ne, asi. Nejlevnější nájem. Evy, pojď Kurva. lákat zákazníky. A mohl by se přestat paní, paní. Dobrý den, madam, vítejte den, v dobrý batohy den. pro batohy. Dobrý, batohy tak ty nemáme. Dobrý den. Nenašel Další jsem toto batoh. kečup, nenašel jsem pepř, nenašel jsem otučený sír, nenašel jsem kola balíček, nenašel jsem balíček sody, nenašel jsem Čo? zelený čaj, ale do jsme úplně Tak to hovno jo. obchod, kámo. To jo. Summon, I'm a demon, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so that anything you say is sick of shaking off of me and it'll glue to you. Hoši, objednejte zboží. A když bychom nedoplnili taky všechno hlavně, vole. Hoši, Evo, rychle, všichni pojďte doplňovat. Hej, máme první výdělek. Panzány, Já pojď, vole. nevím jak. Ryže. 10 panzány, dolarů. vole. Joj. A jak se to doplňuje třeba? Vemeš krabici. Levým, tu levým krabici. tlačítkem. Levým tlačítkem klikáš tam, kde to je. A pak to zahodíš Fkem. Jo, ale nemůžem to nechat tady, jo, to budu házet tady. Vždycky po 40 ta věc, tak já jsem tady objednal poprvé úplně jak dement. Tak bude to 5 dolarů. Počkej, co chtějí? Zelený čaj, mouka, jdu objednat mouku a zelený čaj. Olivový olej. Já jsem asi nepochopila to doplňování. Vemeš krabici a co máme ve skladu tady? Evo vzadu. A jenom to tam dohazuješ do polic. Jo. Hej hoši, mám tady frontu, nechci nic říkat, jo. Krajenej chleba. Třeba další pokladnu. Tak já půjdu na pokladnu. Ne, musíš rychleji, máš smůlu. Vrátit 2,50. 1,50. Kámo, jsem týpkovi předtím... Já jsem týpkovi vrátil předtím špatně, prodělali jsme 50 centů. Já jsem vole... Ne, ty si Evo, pojď se pomoct, potřebuji vystřídat. Jo, tady už se to. A jak se používá tohle? Hele, ono ti to tam píše, kolik máš vrátit a ty klikáš jakoby na to 0, teď a pak 15 a když ti podržíš to, pípneš a on ti pak bude platit buď hotově nebo kartou. Píšeš částku a tady musíš vracet podle displeje. To jsem... Nahoře kolik ti dal, druhý je kolik máš vrátit. No tak to radši teda dám jako na celý, ty vole, co vám to počítá dobře, vole. Dal jsem ještě biočaj, jo, Adame. Nic, zdražujeme, Jo, jo. vole, big money. Rozjeli se to dobře ten obchod, koupil bych regály nějaký nebo něco ještě. Nic. Kámo, ženská uhní. Musíme přidat. Dám cenu odchází. vody. Nasraný tady. Vy mě vracíte, nebo co? Ne, to Já nevím, kdo je na pokladně, vole. Kurva, tak to já si Kámo, nedám. my jsme nemáme kalkulačku ani do Já jsem zmatený, už mám stresy, kámo. Počkej, skladovací... nemáme Coca-Colu, musíme hodně lidí se stěžovalo na vedení. Že potřebujeme ledničku, hoši. To nejde, on se tady bugnu. Regál nalezený. Míro! Hej, ty co lezeš za To se format? bugnu. Vemte Vem ho koštětem, no. Peníze, chleba, nice. Aha. Dáš. Nech to. Jaká lednička je na kolu, tohle bude, ne? Na kolu, základní lednice. Kámo, oni normálně chodí, odchází bez placení. Já tady musím řezat, ty vole. Kámo. Jo, já to musím namarkovat, aha. Koupil jsem Šatí. lednici. A můžeme tam, Ka. musíme objednat kolu, já jdu dělat Objednávám kolu. Běžím ven. Já zvedám ceny na kole. OK. A my už ji máme někde? Jo, tady dole. Jo, ona nemusí být v chladáku, dobrý. Ne. Hodím to na 3 doláče. Kámo, Jak jim vracíš ty peníze? No, tady ti to píše, tady vpravo. No, já to tam naklikám. Peníze se mi objeví tady. No a klikneš na ty peníze a on je teď dostane. jo. A teď Teď tou to chápu, kartou, jsem. tak to jenom opíšu. 13, Dobrý. tady dám tečku, 65, dám potvrdit. Čum, A věci, oni by taky- chtěli úplně všechno. Má tu, vole. Pepř, kámo. tady peníze k vrácení, my 13 už tady máme dolarů kam dávat, 96 ale. centů, takže 10, dám jí 3 dolarovky a 96 centů, takže 50 centů, 25, Hej, ty hajzle. Já budu čekat s koštětem, vole, jestli Fakt, někdo že jo, uteče, tak kámo, má to byly- smůlu. To byly zlodějové normálně, ty co neplatí. Čum tady zdro... Já- Tak to tady jdem dělat vyhazovače. Nic, a kámo, čum moje. jak platí, čum jak platí. Speedrun, vole.
Ej, Ne. cukr, vole. Míro, my jsme bodyguardi, ty si mám ty dveře, já mám tyhle. Těstoviny, vole, nazdar. Paní, máte účtenku? Paní, Účtenku? stůjte. Na zem. Hej, hoši, kdy dostáváme ten výdělek, kdy mám 73 centů, Já jsem teda kupoval 73 ledničku za dolarů. 250. Jo, aha. Jsem My jsme hodně nakupovali, no. Dávali jsme Coca-Coli. Ej, co ty? Kam jdeš? Zvedám ceny. No, vrať to zpátky. Ty taky. A ty taky. Vraťte to zpátky, vy Jsem svině. bouchnul paní, co teď přišla. Nebude dobrý. Kámo, Jedu ještě jednou. Recenzi, vole, určitě. tady ten týpek byl ultra vole sráč, z něho vypadly asi 4 předměty. Ty hajzle, ty jsi měl pod tričkem chleba. Tenhle je plešatej, vole. To jsem ty. Jako jedno, A týpek policie. či můžete objednávat někdo? Já jdu asi objednávat teda. Jo, tak já budu bránit, já bráním. Třem džusy, kámo. Ty vole, má ta stojí $65. Mám ji nakoupit, ono ji hodně lidí chce. Na to... Zaplať. No počkej, hlavně je to po více kusech, jo, má ta píše tam 40krát, když koupíš 3krát, tak přijde dost, jako jo. A jo. Kámo, ten plešatej týpek, jak jsem ho předtím zmlátil, tak jasně, že něco ukradl, vole, hajzl. Já věděl, že ho nemlátím nadarmo. Hele, Kámo, má investujem do máty, kámo. Prostě investujem do máty. Vrať se zpátky, dej to sem. Vydal jsem mátu, Kámo, tržní cena, to je málo, ty vole, to je... Hej, tamhle běží týpek bez placení za rohem. Kde? Já jdu doplnit mátu. Ho nevidím. Jo, tady je, pojď sem, ty. Ty vole, Mamo. můžem zavřít a připravit si to? Jo, do Láhev prémiové sody, Hoši, prémiový máme zdravíte. na tu mátu, vole. Není prostě. Hej, Tady Pěno, vole, takhle nám vypadá můj den v práci. A my nic nekoupíme, máme 84 babek. vole. Ale to jsem Míra simulátor, víš co? Nemůžeš jim mlátit naše zákazníky, dokud něco neukradl. Do- Já vracím moc? Jak to mám To tam vrátit? dali dyslektika na tu pokladnu. Je, to co teď, ale jak to mám dát do hajzlu? Hej, Vrať to Nic jim, zpátky. nic jim nevracej. Já nevím, jak mám vrátit, jak to mám teď, já to? to běhnu z druhé strany, kámo, chytím ho. Pojďte mi nacenit mátu někdo. Jo, Nemám, Jdu, není, jdu, běžím. zatím, nacením. Jde. No dobře, tak on No se to jedno. bude to. Místo to mám prodělali. někde je to. Hej, hajzle, stůj. Tady je. Jo, tady. Chleba, viděl jsem ho v té kapse. Jenom, viď? Hajzle. Vrať Kolik to. došli, jak se to objednává? Tady, V té tabuli. kanclu se mnou. Porada, tady, otevřeš tabuli a tam dole musíš dát objednávka zboží a... Černý krade, já to věděl. Ty haj. Kamo, jak se rychle zvedá ta cena na tý počítač? Numpadem můžeš. Kámo, ona mu, ty píšu tady na zemi všechno. Kámo, No ty to jsem z něj vymlátil, teď z toho černocha, vole. tolik věcí. Hele, už začíná být noc, za... objednávat, když nemáme máme $145. Ale jdem se zadlužit. No. Čím to, jak nám to jede ten biznis? Ahoj hajzlové, já ti dám hajzle. Komu se pokladněně? Ne, dobrý. Zatím to zvládám už. Hele, všimli jste si, že nemáme světlo. Jo, no. Jo, no. Hele, nezavřem už, jako. Dáme nějak... Ne, ještě ne, je teprve v 7. Až v 8. Co vzkazty? Kamo, schází nám jedno koště. A A ono vole, se někde bude válet. Ne, to je pokladně. Kámo, Teď kolik je toho znásilněný. ukrad, ale mám. dětko. Máš účtenku, hejzle? No, já si myslím. Já jsem Na byl rozloučenou, zaprašil jenom, jo. jak se tvářil, vole. Já snáším cíl. Budu sledovat, jako v obchodě, hej. Hej, bacha ve frontě na pokladně je černý, jo? Musíme ho prohledat pak. Kamo, Dva černý, no tak to jsme. NIPD, Hej! posledná. Daj to! Myslel, že to bude jako má. Kamo má bílý kalhotky, Ale jak jsme se na ní se běhli všichni tři s těma koštětama. Já bych ti dones přeska, dělám to za svoje děti, kámo. Mouka. Firo, nechceš si odskočit? Já zatím to zvládám. Co, Kámo, máte tou jsou kartou je dobrý? to nejlepší, ty vole. Hej, dva, Tak dám- Míro, černý. Kartu. Kubo, černý Oh, kotla, červený kot, mrtvo. černý kot. Hele, černý kot. a nedropujou ty věci, co koupí? Neokrádáváme je? Ne, to jsou zloději. Ne, oni to fakt kradou. Ok. Tam proč jsme si zrovna museli otevřít ty vole, jako potraviny v Detroitu, vole. Ne, asi.
No, nejlevnější nájem. Kámo, mám- mám ty sekuritáci s košťatama. Večerka na máji, ty fakt. Já si... Jak Kamo, v Albertu taká- skoro. More, kolik to stojí? Jak tam stojí. Budem zavírat. Poslední nákupy. No oni furt jezdí. Zavíračkou sem budou líst. No hej, tak to zavři. Stejně Už je nic nemáme, 9, jděte už je 9, zavři. Že nemáme citronový čaj, vole. Víš Tady co, chodíš za zavírám. tou kočkou, vole. Zavře. Počkej, mě to nejde, já mám v ruce koště. Kamo, tady mám prostě chodit za tou kočkou. Hej, ale ono nejde zavřít. Nebo jde? Ne, furt jsme otevřený, tak ono to nejde. Jo, chci domů, kámo. Tak asi do 10, ne? Nebo nějak tak. Hej, já to na to se mám pauzu, já jdu na pauzu na cígo. Au. A mám wrestling simulátor, ty vole. Aha, Fakt. on nikdo není na pokladě, já jsem zapomněl. Hej, vrať se zpátky! Jeden na můtek, mám ho. Kámo, on má platit 10 a zaplatí 50 dolarovku, budu rád. Prosíka. Kámo, dáme si žebřík, prosím. 50, nashledanou, přejeme příjemný den, dobrý den. Hele, 22:30 a čas se zastavil, takže máme zavřenou už. Jo. 50. Nice, konec. Jo, já jsem to dal na automatic. Kámo, příjem 4499. To je dobrý. Podělali nám $133. Vydělali jsme $2700 za dnešek. No a kde jsou, vole? No, utratili jsme je za regály. Jo, vlastně. Au. Ale tak než otevřem, tak se jdem připravit, ne? Pořádně. Jo. Jo.